pražském Klementinu byla zahájena výstava s názvem Slavné stavby rodiny Luragů v Čechách. Je to vlastně připomenutí známého architekta Karla Lurága, je to architekt raného baroka, který zanechal na našem území velké množství staveb. Mezi ty nejznámější samozřejmě patří tady Klementinum. Výstava byla umístěna do nově zrekonstruované křižovnické chodby v Klementinu a připadá na 400. výročí od narození tohoto italského architekta. Zahájit výstavu přišlo i několik významných hostů. Dnes dokonce na návštěvě tady starosta italského města Pelio Intelvi, pan Marcello Grandi, ale budou tady řada významných i jiných hostů. Je tady zástupce kulturní ataše italského konzulátu, pan Giovanni Sciola, je tady pan Marcus Antonietti, velvyslanec Švýcarska. Na vernisáži byla představena také publikace Slavné stavby rodiny Luragů v Čechách profesora Pavla Vlčka. Ta publikace je taková menší monografie, protože jistě by se dalo o něm napsat daleko víc, o jeho tvorbě. Je to doplněno nejenom o fotografie, ale jsou tam i původní plány. Výstava v pražském Klementinu potrvá do 14. ledna 2016. Nela Frýbová, Televize Praha.